pana poslance Ondráčka, připraví se pan poslanec Andrle. Prosím, pane poslanče, vaše dvě minuty. Děkuji, paní předsedající. Vážený pane premiére, já jsem pečlivě poslouchal, co jste řekl, a musím říci, že jsem teda velmi zklamán, co jste tady řekl, protože je to, vy už mluvíte jako bruselský politik. Prostě to je absolutně o ničem. Mělo by se, předpokládáme, ale nic faktického. A ty, jestli věříte tomu, co jste říkal, aspoň z poloviny, tak je vás upřímně líto, protože to, co říkáte o Turecku, to je prostě tragédie. Ostraha hranic. Vy tak umíte ekvilibristiku se slovama. Když vemu váš dokument Rozvoj policie České republiky 2016 až 20, který jste schválili minulý týden, vy říkáte ostraha hranic, jsme schopní, uzavřeme hranice, jsme připraveni. Tak já vám přečtu, co jste napsali do vašeho dokumentu. Nově zpracovaný krizový plán k migrační vlně velkého rozsahu, ve kterém se mimo jiné předpokládá znovu zavedení kontrol, nikoli uzavření, na vnitřních hranicích, generuje nové požadavky na lidské a finanční zdroje. Tento plán počítá se silami, poslouchejte dobře, 3655 policistů, 1513 vojáků armády České republiky a náklady ve výši 221,5 milionu korun na jeden měsíc. Mluvíme pouze o znovu zavedení kontrol. Kontrol na hraničních, silničních a železničních přechodech. Nejsme schopni uzavřít státní hranici tak, aby byla neprostupná. Vy mluvíte o uzavření hranic, aby to vypadalo. Přiznejte si, že prostě na to prostě nemáme a nejsme na to připraveni. Děkuji. Já děkuji, prosím.